Strávil jsem měsíc pádlováním, ale nakonec jsem přeci jen doplul do České republiky. Teď konečně můžu být svobodný, bez skřípa, a budu si tu šťastně žít. Jenom doufám, že tu nefunguje nějaká forma teleportu, co by mě přesunul do sklepa hned poté, co vstoupím na českou půdu. Celý měsíc pluju po moři, abych dostal tohle! Tohle! No nic jdeme na to! Nikdo z mých kamarádů tě nezná, no ještě aby jo, když žádné nemáš. Táta si myslí, že jsem teplej, tak mu prostě řekni, že nejsi a že tě tam dole osahávat prostě nebude. Co mám dělat, když mě chytí průjem? Na stříkej budu očí pepřáka, zdrhej! Volej policajty! Volej policajty! Smrdí mi nohy! Možná to bude tím, že sereš ve stoje. Máma mi koupila iPhone 8, ale já chtěl iPhone 10. Co s ní mám dělat? Ty chudáčku, zavolej na ní sociálku. A ti ten rozmazlený nádor odstraní! Máme doma bubáka, pořád mi mizí něco z pokoje. No, za něco ten bubák drogy a fet kupovat musí, ne? Mám mu říkat, že to je jeho táta? Ne? Jo, bubák to je, jo! Vypil jsem Savo a bolí mě bříško, mám pro tebe skvělou zprávu. Už to nebude dlouho trvat. Co mám dělat, když nemám ráda sestru? Můj problém je, že nemám žádný problém. Tak to je vidět, že asi čerpáš odpovědi z jiné poradny, protože takhle to tady fakt nefunguje. Mám takový problém, miluji jednoho kluka a on i mě, ale nechci s ním chodit. Co mám dělat? Věk je jen číslo, vězení je jen místnost, pedofilie je mýtus a jak se sakra přišlo na to, že by tě Miloš Zeman mohl mít rád? Nemám kamarády, ale všichni mě znají, co mám dělat? Ale no tak, pořád máš ještě ovčáčka, ne? Nejde mi zastrčit židle! Možná bych židličku nalámal na malé kousky, skoro až třísky, a mezi půlky ji zasouval postupně. Rozvedli se mi rodiče, co mám dělat? Můžeš za to jenom ty, celé je to jenom tvoje vina, vyčítej si to do konce života. Všichni mi říkají, že jsem pěkná a mám hezkou postavu, ale já si to nemyslím, co s tím? Ahoj, jsi krásná a máš hezkou postavu. Ne, já jsem ošklivá. Proč, vždyť jsi hezká. Já vím, ale když řeknu, že nejsem, lidi mi začnou víc vnucovat, jak jsem krásná, což mi zvyšuje sebevědomí. Takže ty o sobě víš, že jsi pěkná. Ne, jsem hnusná. Doufám, že zdechneš na morty, krávo, jedna posledná. Mám rád jednu holku, ale ona mě ne. Co mám dělat? Mám bratra. Rodiče mi nedávají najíst. A kdo by taky investoval takovou hromadu prachu za žrádlo do něčeho, co je už teď absolutní selhání, co nikdy nic nedokáže? Ha? Ha? Můj pes se pořád klepe. Co s tím? Vyndej z něho tu vrtačku. Byl jeden creep, ten Peťu měl, vůbec si s ním, nerozuměl, jednoho dne, se Peťa splet, nejlepší mer, creepovi sněd, když to creep zřel, Do sardele, svázal Peťu, na koleje, Peťa musel, následky nes, když srazil ho, parní expres. Pární expres! Proč mám vlasy? Evidentně, aby si mohl plýtvat mým časem! Já to sem asi radši zase vrátím, on by mohl přijít creep a mohl by... být creep.
Mám kamaráda, který pořád sedí. Co mám dělat? Vem tomu hajzlovi invalidní vozíček, ať taky pozná, co je život! Proč je můj pes chytřejší než já? Protože od přírody nemůže být vegetarián, ty masovej vrahu všech salátů! Ve škole se mi smíjí, že jsem tlustá! Tak proč na té škole učíš? Mám pocit, že mě má každý až moc rád. Co mám dělat? Já nevím, zkus třeba přestat pracovat v bordelu! Panebože, všechno budu dneska těm lidem vysvětlovat! Když se praštím a bolí mě to, jsem moc silná nebo moc slabá? Jestli trávíš čas řešením takovýchto záležitostí, tak si především úplně blbá! Proč jsem debil? Některé problémy ani Péťa vyřešit nedokáže. Kdo je ale určitě dokáže vyřešit, je tady SA vzor 58, je vážně super! Bojím se klaunů, přidej se k cirkusu! Jsem těhotnej! Já... Mám akné! Co s tím? Zkus nějakou mastičku! Moje želva nechce létat! Co s tím? Evidentně si ji neschodil z dostatečné výšky! No a to bude do tohohle videa vše. Hoďte toho lajkosa, jestli se vám líbilo a jestli chcete další problémy s Péťou. Prosím vás, nechtějte další problémy s Péťou, já vás prosím. Prý dostanu víc kamenů, když řeknu, že jako pozvěte ten nejlepší merch a jo, odkaz máte v popisku a odběra hoďte. Ještě něco. Jo, pište další problémy. Nepište je. Pište další problémy. Nepište je. Pište další problémy. Nepište je. A. Nepište je. A. Já vám děkuju, že jste se koukali a nashledanou. Já jdu zpátky do Albánie.